Tak dneska jsme na výběhu pramenu Radbuzy. Před mnou běží Honza. Honzi, řekni nám něco na kameru. Takže sledujeme online přenos z dopoledního výběhu. A kdo paže mě to funí do záda? Sam velký Elmy. Teď už běží jenom ty nejlepší, co mi vydrželi. Před námo nikdo, za námo nikdo. Tak tady pramení ta potvora, která mi jednou za pár let vyplaví zahradu. Pramen Radbuzy. A už tě dělat problém na zahradě nebude. Nečkej, vole. Přehradíme jí, vole. Já jsem říkal, kde má ten špunt, ne? Teď poteče, vole. Teď poteče nahoru. Tak, máš po piči. Radbuzou, vole. Tak Baník tady zanechal pomáteční kámen. A zapasoval se pěkně, tyhle. Jako kdyby tam byl odečil. Já tě nefotím, já tě točím. Ani nefoť. No, byť tak jako nic moc chycí. Já jsem to půlce kopce zlomil, tyhle, pak se mi běželo krásně. Já jsem vás nechával. Teďka bych běžel znovu, tyhle. Já jsem připravený na odpolední hřiště, ty krávo. Zabuzenej. 2.30. Zabuzenej. No na odpolední stíhačku je to ještě slučná ztráta, to ještě půjde. 2.30 ztráta. Spoždění. To ještě dáš. Dvakrát se to povede na střelnici. Mantava jedeme! Mantava jedeme! My plánujeme akademii obzoru Kočko Viktorky, který zakládají. Mám udělat na jedný ruce? Na jedný ruce? Počkej, a ze zátěží potom ještě budou, ne? To kilo na zádech. Já bych řekl, že stačí si trpití. Mám mu přiložit, šéfe. Dobrý. Tak jste schytný, vole. Jak vypadá vzorový dřev? Tak tady nějaký svěřence.
jasný. Máte tady nějaký předete? Kouč, aby dovedl ve tím, tak je potřeba. Takhle, no, takhle doprovází moje. To je si prvá nebo levá ruka. Hmm. Jo, bojí, to je spadličán. Ten náš kus toho vedoucí mužstva, jo. Platí. Bývalej to pič. Kupen ze zvěta předlákeme. Ty brojlery. Jo, jo. Brojlery. Za sebou? No. To je na sebe, vole. Co tady? Na slalom. Na slalom ještě. A jo. A všichni ne, ale kde se? Nečí, když si ten můj kusok, když si to kusok. No, za sebe. Já si se nebozí, já už jsem měl jít. Já mi nevymyslím. No, já už se nevěřil. Ne. Bilda se zabavuje rybice má náhodou. To se říká ergonomický uči. No. Zaplý ty mě trošku hejčmo. Jo, když to není rovný, že jo, to víte. To máme my. 50, 50, 50, 20, 20. A my to ve světu, tam ještě hlavně. A kečer. No to je jasný. Ten zdrhnul jak čoko. Ale právě když se na mě skladl, tak bude to mě takhle plachne. No, to je to nevěř. Řekl zvykle, tak zvykle, no. Tam máte mě zkoušový, prosím tě, jo? To bych tak, co? Takže já musím ocenit se sebou potenciální tady přivez to nejlepší. To už bylo prostě, že už bylo, ne? To bych tak. To bych půjčil. Nicméně já jsem viděl ty přesvědčený signály.
Tak přišel ten pokyn a ten špůr, takže jasně. A to nebylo právě to úžasno. Špůr, ale ne jenom k tomu kůželu, zase bylo to hlaště. To dodají jenom k tomu kůželu. Ještě počítáme, jo? Celý 10. To se tady budeme dlouho. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Ne, my budeme klidně budeme z rodiny, ty vole. Jedno, dva, tři, čtyři. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Deset. Ty vole. To je mě platí, že ve svej době, ty vole. To je mě tady kurva. Jako se když se hrajdu. A teď něco s trenérským traktem. Tady, odtaď. Tady málo. Tady máš výběh trenérskej. Jo. Předvět nám trenéra. Myslím, že vláci vlád. Takže my jsme většinou to s Vaškem tady. Prostě jak se spolu a se si většinou. Já to nemusím. Co? Vidíš, je desátá minuta. No to je rok, tady jsme nějakou dobu, ty vole, kde pak si plakal. Kolik je to? 30. 30, no, to je 16. Mě úraz? Kde ty děl? Víš na to, jo, my jsme zase prázdná brána, podívej to, ty vole, zase počí jako záhudní, jo? Helenka, no jsi normální, no, ale můžeš se hodit, ty vole! Ty vole, já jsem na tom vysel, já končím tady, ty vole, se to dělá sám, vole, jim to zase. Zdravíš, ten nesmí víš? Ty vědí, co dělá, vole, ten nechci se tým lidi. Nikolo, podívej to, ty vole, jak to je, podívej to, jak to nohou. No, ty vole, podívej to, kde malá dům. No my jsi tady vlastní gol, to tady není možný, ty vole, 4-0. No já jsem na to vysledou, Korby, proč jsem tě tady chtěl asi, co pak si myslíš, ty vole? Ne, to je prostě konec. Tak já jsem si tady vzadu, ne, já jsem si tady nepíjel si po šestý, vole. No to si děláš pro to, vole, ty vole! A myslím, že emotivní stránko podá to je dobrý. Ty se si dáme na sobou, jak dopadne, vyhodně se někdy si dozíte gol. Takže pánové, já děkuju. Licence! Licence! Licence!